Tuto reportáž vám přináší televize Film Pro, televize z vašeho regionu. Basketbalová liga pro týmy základních škol podle vzoru americké NBA odstartovala v letošním roce i v České republice. Dnes probíhá jedno z mnoha herních kol Junior NBA League, což je ohromná akce, ve které se utká proti sobě 30 školních týmů, které hrají pod hlavičkou skutečných týmů z NBA. Republika je rozdělena na východní a západní konferenci. Ty se dále člení. V divizi C jihozápadní Čechy se účastní turnaje i dva týmy z Klatovska, a to ze základní školy Plánické v Klatovech a ze Švihova. Dnes zrovna jsme v Klatovech, kde probíhá poslední hrací den divize C jihozápadní Čechy. Dnes se proti sobě utkají týmy, jako je Dallas Mavericks, Houston Rockets, San Antonio Spurs, Memphis Grizzlies a nebo New Orleans Pelicans. Herní plán této soutěže je takový, že v rámci každé divize se týmy utkají systémem každý s každým a hraje se ve třech hracích dnech. Na souboje ve skupině navážou konferenční finále. Vše pak vyvrcholí speciálním prosincovým turnajem, který rozhodne o vítězi z celé České republiky. Vzhledem tomu, že dnes probíhá poslední kolo této divize, součástí dnešního dne bude i vyhlášení MVP, čili nejužitečnějšího hráče celé této divize. Sami jsme překvapení, kdo to získá. U nás proběhl dnes třetí, tedy závěrečný turnaj, a ten stanovil konečné pořadí. Na prvním místě se umístila základní škola z Písku, na druhém místě pak základní škola z Plzně a oba dva tyto týmy postupují do dalších kol. Třetí místo obsadila základní škola z Kralovic, čtvrtí byli žáci základní školy Plánická z Klatov a na tom pátém místě zůstal nejmladší tým reprezentující základní školu ze Švihova. Vyhodnotili jsme s pořádající agenturou také nejlepší hráče jednotlivých týmů. Těmi se stali ze Švihova Matyáš Petrovický, z Plánické základní školy z Klatov Honza Nováček, z Plzně pak Anička Ženíšková, z Písku Josef Svoboda a nejlepší hráčkou celého turnaje, nejenom v Klatovech, ale celé této jihozápadní divize, se stala hráčka Čuchíková Tereza z Kralovic a získala cenu MVP celé jihozápadní divize. Ať se daří a těším se na vaše další souboje v Praze, kde se to týká. Více reportáží z Klatovska můžete sledovat ve vysílání televize Film Pro. Tu si naladíte i na internetu. Stačí zadat www.filmpro.cz a již se díváte.